Tomáši Brychtovi zvanému Atom, který s nimi trénuje a z Čechů má nejblíž k získání profesionální licence. S Atomem nechce mít nic společného. No a tohle ne. Tak to je velká chyba. To si ze mě děláš. Legrat si říká Atom svým pohledem, kterým by vraždil. Podívejte se na ty oči. To je smrt v očích. A fan Beethoven se proletí za svými parťáky. Simons, tam si ta přezdívka sama říká. No, nejmenší z těch čtyř je Carsten Beck, to je jasné, a Atom tady dostal první políček, první takový záušák za vyučenou. No, myslel jsem si, že Beck a Simons už nemůžou být více nenáviděni, ale ano, to jde. A tady je první velká rána od Atoma. Clothesline. A jedna pro světového šampiona. A ještě jednou. Oho. Prošláplo úplně. To je vidět, že by double hip toss. To je dálka. Hezky. A že by přišel čas na Atoma, diváci si to přejí. Walter je blízko. Walter je hodně blízko. Pozor, sledujeme Carstena Becka. Mimo ring, který stáhne Atoma do ruku. Tak rozezlený, že dokonce Natasila začal mluvit česky, no ale teď už konečně přichází čas na Atoma. Atom jde do ringu a tohle bude řežba. Jedna clothesline pro Becka, druhá pro Simonce. Další pro Becka. Atom je znovu zase v ráži. Nevychodl. Je pořád v té ráži, kterou potřebuje, ale zase byl včas zastaven království. No divím se, že Tassilo Jung nevykáže jednoho ze členů království ven z ringu. Tam jsou společně hodně dlouho. Dvojitý shoulder block. Obrovská energie, kterou teď má Atom. Je to neuvěřitelné to sledovat. A teď oba soupeře krásně v rohu ringu. Jeden stringer splash. Druhý řebere pete. To můžeme klidně přejmenovat na atomový splash. Beck letí přes provazy. Co to bude tady? Simon se opět proletí fallaway slam. Krásná práce, jedna, dva. Atom stává a Simon se neví, že tam je. Atom stává a bere si Simon se na power slam. Krásně provedeno, ale British Bulldog. Jenomže Marius van Beethoven vytáhl Tassila Junga mimo ring. A tohle britský chuligán Nigel McGuinness nenechá jen tak a poslal fan Beethovena vstříc kovu. Tak, měli jsme tu jednu deja vu s nohou Waltra a tohle je deja vu jako hrom. Dobrý den, já jsem Atom a ty opět složíš symfonii ve vzduchu. No jo. Tak tenhle Power Ranger se opět proletí. Morfovat bude mimo ring. Atom je sám, nemá proti komu zápasit, rozhodčí není k dispozici, na to dávejme dobrý pozor. Atom si chystá Jerna Simonce na svůj zakončovák.
A tohle není dobré pro Simonce. Atom je připraven a KD Larry také je tady. Chokebomb! Ale nemá dopočítat a přichází Nigel McGuinness. Raz, dva, tři! Český wrestler Atom vítězí společně s Big Daddy Walterem v obrovském monumentálním hlavním taháku. Thank you.